Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás u druhého dílu nového vzdělávacího programu s názvem Risorgimento Challenge, který naleznete na www.životbezhranic.cz. Co se tedy v tomto druhém díle dozvíte? Budeme se zabývat tím, co je to vlastně život bez hranic, respektive co tento pojem vlastně znamená pro vás osobně. Jakmile kliknete na link níže pod tímto videem, pak vám položíme 7 zásadních otázek, které vám pomohou ujasnit si, co život bez hranic znamená pro vás osobně. Abyste si uvědomili, jak vlastně chcete žít v následujících letech. Co si chcete splnit za sny? Jak chcete žít? Kde se chcete podívat? Jak by váš život měl vypadat? S kým se chcete stýkat? Vytvoříme společně představu či obrázek toho vašeho života bez hranic. Budeme pracovat s papírem a trochu také budeme malovat. Nečekejte tedy již na nic a klikněte na link níže pod tímto videem a běžte si přečíst plné znění celého druhého dílu programu Risorgimento Challenge. Přeji vám hezký den!